totiž ta pošta. Ty došlo v poště Letný filmová škola Uherské Hrady jste. Letní filmová škola? Toho já znám, to je ten slavný režisér. Joška Film, vole. Ty ale tuž v létě do školy. Nevadí, zbalíme knížky a jedem. Fyzika, chemie, nějaký přírodopis vezmem. Tady je hudebka. Pičo, zavřené. Ti říká, to je blbost, chodí v létě do školy. Please, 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 please. Please, please, please. Please, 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 please.